Pojďme! Dej hráčky, na těsto! Už je bol! Lajna, lajna! A jevo, pojď jedna na jednu, neboj se! Pojď tam, Gabčo, pojď! Pojď se spolu! Jevo, no! Je škoda, nevadí, nevadí! Dobře, Gabčo! Gabčo, pojď čuknout za kanály po chvilku, pojď! Otoč se, hned to vyraž, ustej tam! Ustej tam, nezalezeň! Naber tady, pojďte, pojďte, těsně hráčky, pojďte, pojďte, pojď, pojď, dobře. Není, tak pojď, není, pojď, má, Simča. Mě to tam máte dvě jednu. Pojď, bez si řadu, bez si řadu. Lení, lení, Janča, Vorča, pojí! Pani, dej tu tady! Jana, Jana! Vorča! Ono to! Lení, proč ti nepřistoupí? Tady pojí, je nejbližší hráče. A to vyriguje Aďa zo zadu. Kolejny, nenaprostředen, Tačo, nenaprostředen. Hraj Gabčí s Karlem. Pojďte sem, pojďte sem. První, první. Ano, pojď za ní. Ano. Prosím! Ano! Ingrid! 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 Podražený, tam není zbytečně moc hráček. Hej, tady je šestá, pojď tam, můžu na sebe. Karle, pojď se s Karlem po zemi. Karle, pojď po zemi, pojď po zemi. Pojď tam, mají, mají. Pešný. Pojď si s ní hrát. Pojďte si pro balón, Mirko. Ne, balón. Pojď! Dobrý balón, Mirko! Hraj dolej balon, nejsou na nás, jsou na nás, lidi, pojďte nahoru. Šu, šu, stát tam, šu, ať si to nepoloží, šu, ať si to nepoloží. Jsem vysoko tam u sebe, makrel, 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 pojď sem. Pojď tam, Gabčo. Hej! Jasná, jasná, šla sama. Jasná, jo. Cože? Třicátá pátá minuta a po faulu je vyloučena domácí hráčka číslo 2, Němečková Alice. Proti míči zase předu, ty to nebyl žádný faul. Já jsem tam to nebylo zase, ty si to moc přiblíž. Jinak byl to červená za faul, diváci. Hej, a to hrát nebá první! To ani vidí! Hrát první balón, ty vole! Pan to byl faul dobrý, nejde na červenou! Ty vole, hrát balón, ty vole, to nemůže být na červenou, ty vole! Nebo tady dále! Na tu hru a pojď koukej, ty vole, do prdele! Trenére, poprosím vás, klid tady. Hej, hej, a tohle... Zletě, já pak nemám vždycky čeká, Čekal bych se lízej. Zrvej. Zrvej, pojď. Čekám křuplo v ramenu.
Poprosím cedulky označení, jo? Tady lavička hostů domácích, jo? Prosím. Máte? Tady mají. Pardon. Já ho nebylo vidět nic, já jsem to všimný. No, no. Ježiš, to je píče. Ty vůr! Lení! Lení! Oh,
posouvej to rychle! Nebo pouštěte to! Ale to je to.
skončil první poločas prvoligového utkání žen mezi domácím Slovanem Liberec a našimi hosty z Viktorie Plzeň. Stav po první půli je 0-1, když branku střelila hráčka číslo 6 Nikole Nehodová. Míšo, co bys řekl? Tam asi bude. Jde vůči, vole. Ten na to. Počkej. Dáme pohrát do hránu, vole. Tiki-taka. Ty jenom na záznam. Tak to na tom videu moc neuvidí teda. Třeba tu situaci toho faulu. Na druhý počas jít out. Ne, mě to baví. Jo. Ká to stopnu. Ne, nechám to běžet. Dáme tam záběr na holky. Tady se to zasekne. Se padá. Sluchátka prostě. Co? To udělá každý. Na to, že
Sadíš se. Takže vážení diváci, právě proběhlo losování dnešní tomboly a vylosovaná čísla jsou tato 33, 9, 86, 81, 61, 34, 65, 39,
47, 49. Ty sami jsou na Ačko, tak... Takže bylo losováno 10 cen. Pro výhry si můžete přijít okamžitě na rozhlasovou věž. Ještě jednou čísla 33, 9, 86, 81, 61, 34, 65, 39, 37 a 49. Ne, určitě ne. To je první výhled. Je to počasí, já si... Jo. To nevím, jestli to není pro ně, já nevím. Ale jako na internet možná. Ale online asi ne. Co online? Online to... Online no. To není. A co? Jestli to je online, nevím. Není, jestli já bych se chtěl z Plzně. Třeba 7 ráno. Co?
nejdůležší cesta v Plzni. Do Prahy, hodinka, 5 minut a z Prahy jsem. Prahy byl věcí na 4 hodin, za 2,5 hodinky jsem tady. To je nejdůležší cesta, než abys jel vrchem, to jsi tady za 4 hodiny, za 5 hodin. Tak po dálnici do Prahy jsi tam za hodinku nesou. Fotbal to samý, když jsme jeli, já tam nemám zrovna pouka, asi od 9 hodin, taky si jel 7 hodin. Ty ho to neznáš, ale to je kvůli. Vážení diváci, za malou chvíli bude zahájen druhý poločas utkání první ligy žen mezi Slovanem Liberec a Viktorií Plzeň. V rychlosti sestavy obou mužstev. Nejprve hosté z Plzně 21 Vaníčková Alexandra, dvojka Šlajsová Gabriela, pětku má kapitánka Ondráčková Adéla, šestku Nehodová Nikole, celkyně jediné branky zatím, 8 Tarasová Lenka, 9 Patrandová Simona, 12 Markelová Petra, 16 Roztočilová Adéla, 18 Mrázová Miroslava, 19 Radová Adéla a 20 Mášová Veronika. Slovan Liberec nastoupil v této sestavě. V brance číslo 21 Horáčková Alexandra. Dvojka Němečková Alice už na hřišti není, ta byla vyloučena. Trojku má Dlouhá Karolína, 7 Lacková Sára, 10 Čiperová Kristýna, 11 Kovalová Terezie, 12 Bohatová Marie, 14 Šušová Valentína, 15 Kumáš kapitánka Důvová Veronika, 17 Kotlánová Michaela a 8 Kopčová Lenka. Trojice rozhodčích jako hlavní je Pavla Navrátilová a na pomezí Nikola Šafránková a Klára Skřivánková. Delegátem svazu je pan Vladimír Štěpánek. A nyní už druhý poločas. Zeptej se, kdo střídal. Hosté? Zeptejte na hosty. Štěpka plzeň má, odešla šutka. Pýbak. Střídali jste? Střídali. 16 ven. 16 ven. Mužstvu Viktorie Plzeň došlo v poločase ke střídání. Odešla s 16 Adéla Roztočilová a na hřišti je se 4 Petra Tauberová.